Takže kousíček videa ze sedla koně. Tentokrát jsme v terénu. Paráda. Tak, jsme v lese. Tady je Mário, se snaží. Jedem do kopečka. Paní instruktorka jede vpředu na koni. Tak, jedeme do kopečka. Mário. Ty, dneska je to krásná výšťka, sluníčko svítí a jsme vyloženě v přírodě, kde máme krásný výhled. Nádhera. No tak.